Den učitelů je vždy spojen s nejrůznějšími setkání pedagogů. I v Dolním Benešově jako výraz úcty ke všem učitelům uspořádala město společné setkání. Úvodní slovo zde patřilo místnímu starostovi, který všechny srdečně přivítal. Samozřejmě nejprve bych chtěl poděkovat za jejich celoroční práci a popřál jim hodně zdaru do další nelehké práce, tak aby veškeré úkoly a nároky, které se na ně kladly, zvládly, tak jak to mají ve zvyku, a doufám, že dál budou vychovávat naše děti tak, aby rostly jenom k radosti. Kulturní program pak zahájilo vystoupení souboru Nezmárek s pásmem Slezských písní. K dobré atmosféře přispělo i vystoupení seniorek z Bolatic, které si vždy připraví nějakou originální vtipnou scénku. Slyšeli jsme, že si v tom bolem vyhrává, což je fajného. Bez mála si zbaví svá brata živého. Máš rozum? Kopa jsem smyčila na dveře. Ten se zryl jak brat. Ja, a v tom bole jsem vyhrává ubohý zahlavek. S proslovem díků adresovaných ke všem pedagogům vystoupil místní starosta. Abyste ve své práci zažívali co nejkrásnější chvíle se svými žáky i jejich rodiči. Aby vám dělali vaši žáci radost i v dalších letech. Poté starosta každou učitelku, ale i učitele obdaroval kytičkou a všichni tento den stvrdili podpisem do pamětního listu. Bohužel máme tady jenom dva pane učitel, ale buďme rádi za to, že máme aspoň nějakého pana učitele. Je to tak, že momentálně ve školství je převážná část učitelek, takže my v Benešově máme jednoho pana učitele, tak si ho važme. Toto přátelské setkání zakončili společným přípitkem, při které místní starosta obdržel dáreček Velikonocím. Ještě jedno velké poděkování za vaši práci a samozřejmě mnoho zdaru do další práce, kterou máte před sebou. Takže děkuji a na zdraví. To vám posílají děti z naší školy k Velikonocům. Vám a paní Opichalové, která to pro nás tady všechno připravovala. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková. Děkujeme, dejte si to na stůl a všem vám pěkné Velikonoce.